Tak děkuju panu profesorovi Zavřelovi. Krásně to uvedl, protože uvodil, teda téměř, protože opravdu to, o čem když mluví o technologii, tak nehovoříme a priori o chytrosti architekta, ale o způsobu, jak se dorozumět. Tak a já úvodní slovo zkusím, no v úvodním slově zkusím projít jakousi inventury, takže opakování matka moudrosti. První inventura urbanismu v roku 2010 se snížila k té nejprostší dětské otázce, o co opravdu jde. Protože máme za to, že člověk by se měl ptát co nejobecněji, aby dostal ten správný azimut. Proto jednotlivé bloky byly obecné, veřejné a praktické. Šlo o obecné otázky urbanismu, plánování a rozvoje měst. Mimochodem, na ilustraci vidíte praktickou ukázku Schwarzplánu, taky kromě jiného. Loni se to jmenovalo, co to je vlastně město, to znamená, že jsme asi předloni zjistili, že trošku už to víme, kde to město je, a teď jsme hledali, co to vlastně je, nebo se snažili hledat. Bloky se jmenovaly, kdo staví město, to znamená, prostě hledalo se, kdo vlastně za tím stojí, pro koho stavíme město, to znamená, kdo je de facto tím cílem nebo cílovou skupinou, a jak stavět město, to je už je nápověda k tomu letošnímu. A tematické panely mimochodem byly už u té diskuze hranice mezi městem, krajinou, rezervy, centra, vnitřní periferie. Zde je ilustrace toho, jak se rozšiřujeme, ústřední výbor, Tůma finance, Pelčák Brno, Plos právo, Kubera senát, Koucký Praha a Ctibor Development. Takže vidíte, jak to máme obšírně už založené. Letošní inventura je o tom, jak plánovat město, protože de facto, když jsme mluvili obecně o urbanismu, tak otázka je, co je nástrojem toho urbanismu, toho urbanistického rozvoje, a tím je samozřejmě plán. A já, když jsem se na to připravoval, tak jsem jako především jsem zjistil, že si musím pomenovat, v čem je de facto problém, nebo co vlastně je to důležité. A to důležité pro mě je stále, jaký je rozdíl mezi, nebo kde se ten plán vlastně nachází. A myslím si, že plán je jaksi v pořadí plán projekt. Stavba nebo realizace je na začátku a je, myslím, že docela charakteristické pro ten náš zmatek, že většinou plán nebo územní plán posouváme na ten konec a máme ho za to, že to je ten realizační nástroj, to znamená ten přísně regulační a striktní prostředek. Takže to, když tam píšu dál, plán je podkladem pro projekty a projekty jsou podkladem pro plán, znamená, že ta věc má samozřejmě neustále vzájemné obohacování, oplodňování. Jak pomenovat ten dnešek? Já jsem to zkusil skrz takovýhle filtr. Takže prvním hříchem současného českého územního plánování je modlářství. Důraz na formální stránku, na systémy, na preferování legislativy před právem. Druhým hříchem lenost. Tendence k obecným standardům nezávisle na poloze, velikosti, kontextu a záměru, na obci, na krajině, na identitě. Třetím hříchem je zaslepenost. Nereflektování aktuálních tendencí, potřeb a podmínek, nerozpoznávání aktuálních hodnot. Čtvrtým hříchem nevraživost. Odmítání reálných rolí, vlivů a pozic stavitelů měst, například pozic developerů, pozic obyvatel, pozic jednotlivých aktivních skupin a tak dále a tak dále. Dalším hříchem je umanutost. Neustále trvání na statických formách plánů, na formalismu, v dynamických a nepředvídatelných procesech. Pan děkan před chvilkou o tom hovořil. Dalším hříchem, i s šestým, je pýcha. Víra v pomíjivé, stále ty funkcionalistické plány funkčního využití se svými limity, namísto vědomí trvalého, to, co vlastně vzniká ve vrstvách,
to, co vytváří nakonec tento prostředí města, to je ten prostorová struktura. A posledním hříchem je zmatenost, odtržení územního plánu od ostatních nástrojů rozvoje, to znamená od územního řízení, od strategických plánů, od jednotlivých projektů, od městských projektů a tak dále, a tak dále. Adorování územního plánu jako specifického náboženství de facto. Takže, to je 7 hříchů a 5 obecných tendencí. Snažil jsem se pomenovat to, co by možná mohlo zaznít, nebo částečně minimálně v odpoledních panelech. Jednou velkou tendencí, jednou velkou změnou oproti dobám minulým je změna měřítka. Nové celky mají velká měřítka, současně nejsme schopni předpovídat, paradoxně. Přestože mají velká měřítka, tak netušíme, co se v těch velkých rozvojových projektech může odehrát. Další změna je role, neboli proporce jednotlivých rolí. Žijeme stále v domnění, že města staví veřejná správa, to, co jsme zažili jednak za socialismu, jednak i za první republiky, ty proporce nebo ty vztahy se významně změnily a jako architekti i jako veřejná správa neumíme vlastně dost dobře jednat s těmi, co fyzicky opravdu města staví. Třetím aktuálním tématem je změna dějů, protože doba se prostě proměňuje, dynamika, rychlost a tak dále a tak dále. To vám asi nemusím nějak zvlášť vysvětlovat. Dalším tématem, který nejsme schopni pořádně zvládnout, je obytnost města. Vlastně neumíme, kromě toho tématu bydlení, a ani to vlastně pořádně neumíme, tak neumíme nalézt formu, nalézt způsoby, jak nabídnout obyvatelům měst celodenní, celotýdenní a celoroční obývání jejich bytostného prostředí. A poslední téma, plány. Máme tendenci říkat, že plán je de facto regulativní nástroj a máme k tomu tendenci především jako architekti, ale samozřejmě i jako veřejná správa. Ta obecná, už od 80. let, ta obecná tendence, a určitě to tady zazní mnohem erudovaněji, je, že plány, a souvisí to s tou strategickou rovinou, se mnohem méně regulují, více mají aktivní roli, iniciační roli, počítají s individuální iniciativou investorů i obyvatel, nepodvazují aktivitu a jedním z velkých témat, který dneska se stává pouze a jen bohužel u nás módou, je participace obyvatel a jejich skupin. Takže to je pro úvodní slovo v tuhle chvíli všechno, 7 hříchů, 5 tendencí. Děkuju.